Dobrý den, vážení diváci. Vítám vás u obrazovek. Mateřská škola Sadová oznamuje, že zápis dětí do jeslí v Tachově se v letošním roce uskuteční v týdnu od 15. do 19. února v době od 9 do 13 hodin formou podání vyplněné přihlášky v jeslích. O výsledku řízení, to znamená oznámení o přijetí či nepřijetí dítěte do jeslí, budou zákonní zástupci informováni ředitelkou školy písemně do 30 dnů od konce zápisu. Připomínáme, že do jeslí jsou přijímány děti od jejich 18. měsíce věku, maximálně do 3 let věku dítěte. Kritéria pro přijímání dětí do jeslí v Tachově jsou zveřejněny na stránkách města Tachova v záložce aktuální dění. Dále vám připomínáme, že tajemník městského úřadu vyhlásil výběrové řízení, a to na obsazení místa úředníka, úřednice, odboru životního prostředí městského úřadu v Tachově. Náplň práce je zajištění výkonu státní správy v oblasti ochrany přírody a krajiny. Jedním z kvalifikačních požadavků je ukončené vysokoškolské vzdělání v bakalářském studijním programu nebo vyšší odborné vzdělání v oblasti životního prostředí. Výhodou je zaměření na problematiku ochrany přírody a krajiny, lesního hospodářství a zemědělství. Předpokládaný den nástupu je 2. května 2016, případně dle dohody dříve. Písemné přihlášky do výběrového řízení se všemi požadovanými náležitostmi přijímá podatelna městského úřadu v Tachově nejpozději do pátku 29. ledna do 13 hodin. Pokud vás výběrové řízení zaujalo, naleznete jej v úplném znění na úřední desce městského úřadu a také na webových stránkách města. To je pro dnešní vysílání vše, přeji vám krásné zimní dny. Naschledanou.